Náš nový příběh ku podivu začíná příjezdem na letiště, a to na letiště do Moravské Třebové. Lehce se rozhlídnem, jak skončily závody, co tu po nich zbylo. Připojíme ASV 19 za našeho stříbrošedého Šemíka a vyfasujeme pár drátků, které jsou k letání potřeba, a vyrážíme. Lubošův nápad přeskákat dálnici a jít do této hospody na klobásky se nám nepodařilo zrealizovat. A tak sedíme v jiné, pochutnáváme si na něčem lepším a je nám docela veselo. Teď to nahrává. Ti, kteří tu už byli dříve, nám vztyčeným ukazováčkem předvádějí své znalosti. A ještě klidně to, já bych přidal, to jo, tak, jestli tě tobě nevadí. Ne, vůbec ne, naopak. Mě Vario neukazuje, takže já to nemám s čím porovnat. No. A náma je letadlo, tak já to tady. Jo, Luboš. Rychloměr na této rychlosti. A Vario zaseklí na 1 metr nahoru a ani nebrnkne. Mám 0,5 metru nahoru. Trošku přivotevřu vztlaky, jo. Nahoru? No. No tak zkusíme, no, co ukáže výškově. Okay, jo, blížíme se k prednému počí. Tady jak je ihrisko přímo před náma. No. Tam je reštaurácia. Za to se jdem, jo? A jak Zek tak udělal? Pán byl na Váriu, ty to nenechá přestat. Tak jdeme mu podel Kravní hory, jo? Tady tak to si natoč. Je na okruhu je kopec. Tady je ve stejný vejšce, jako je celý zatáčka. To? Vidím, vidím. Máme bohužel ještě málo, takže... Ty vole, máme 150 metrů. Mě znervozňuješ do protivětru. Rozhodl to.
Baníka. No. Oni to taky krachují, to budou vyklesávat ty posrat. Děláte, doktoříci? Nemáš v kapse náhodou čirou kus vázacího drátu? Dnešní den byl prohlášen za letecký a tak kompletně celá skupina, i včetně těch, kteří si to nezasloužili, byli vyhnáni na Málino Brdo. Tak den, vlezem do toho, ne? Toho ne, to se s náma utrhne. No ty... Počítejte své váhu, ale my... Jsme přetížený. Já mám jen 100. Naštěstí nevidíme, kam jedem. To je... Ale jak se to třese? Nejdřív jsme si skutečně mysleli, že se zvedl vítr. Když už jsme se vyškrábali až... Nuly a jedničky? Změní to se na nuly a jedničky. A koloběžku máš kde, Martine? Tak jsou to oni. A takhle pěkně u hospůdky má končit každá cesta. Ono asi skončíme tady u ohýnku na grilu s masíčkem a s jinýma dobrotama. A důležitá. Ty jsou hotové, jenom tady. To ještě nedám do prostřed jako rozjet. No, jenom tak jenom prostřed. Sakra, kdo mi to snět? Já nejde strany Američanů. Američanům nenalévám. Kouzlo? Jo! Dobrý. Zvedneš ještě víko? Když jsme lítat auto vletí. To by byl flek. Jo? Ještě
bez plastu a to by viděl, že lejí. Hezky. Zavítači létají, tak to je lej Poláci, jako novinku. Doprava. Ale jak s nima velmi spokojili. Zatímco Maďasové soutěžili v pojídání feferonek, tak někteří starší jedinci soutěžili v usování skleněný hrdě od lávy. Nazdar, Pavko! Servus, chlapci! Ako si tu žijete? Tam chodíte? No. Tam jsem se hned v neděli opila. A jo. Pak mi byla hamba. Od té doby jsem ale si nenapila. Prosím tě. Ježiš, s tím naděláš. My jsme furt. Na vás jsem zvyklá. Jednou. Po dramatickém kličkování parkovištěm. Druhý den dopoledne někteří rozmrzlejší jedinci nastoupili do letadla, odletěli, ti méně rozmrzlí se povalovali na louce a na sluníčku. Jsi vole jaký připravený? Mlátí s klapkama. Dokonce to je přehnaný, ta červená. Kolik do toho chceš urazit, do toho střejšího? No, já si klidně ještě hodinku dám. No tak já přidám hodinu. No a máme to 2 hodiny. Mám. Říkáš, že ještě se zpomantit, Martiner neposral. Posral. Ještě jsem se pomartiner. Po první den jsem se tady posral. No. Jam. Některý straby nás trapně opouštějí. Játro už 6. den nevydrží. Admiralita. Už. Dopolední šedivá obloha toho příliš neslibovala. Ale to, co jsme uviděli přímo na letišti, to nás dost překvapilo. A to je po čaji. Dělali jste čajíček. Ve zdech aeroklubu visely inspirace našich předchůdců a tak jsme i my škubli vrtulí a vyrazili na výlety s Vivatem.
Tak, troška, trocha koření nezaškodí. Sobota je náš poslední letecký den a naši slovenští přátelé se rozhodli, že nám uvaří rozlučkový guláš. Jen začal vonět širokým okolím, už se všichni začali slétat. Našli se i takoví, kteří by se od toho kotlíku nejradši vůbec nehli. Prostral ten, teď to mohlo být pěkný konec, teď jsem to prostral nějak divně.